My uděláme takovou výjimku po půl roce. Původně jsme měli naplánováno, že budeme celý rok jezdit a budeme křtít naše nové CDčko na trati. Nakonec jsme to udělali tak, že jsme měli jeden koncert v Brně, hned pár dnů na to v Praze. Dvakrát jsme pokřtili a pak už jsme se na to tak nějak vykašlali. A dneska, když jsem se díval a tady na program, tak tam je napsáno, že to je spojeno s křestem CD. A tak jsme si na vás nechali rožnout světla, ať vidíme, protože poslouchal jsem celý koncert Kamelotu, bylo to úplně fajn, pak jsem si prošel, fakt prostě bylo to pěkně. A tak jsem si říkal, že bychom ten třetí, poslední křest rádi udělali dneska tady. A je k tomu ještě jeden důvod, a to je ten, že jak si Karel mohl zaspívat s Kamelotem, tak protože s náma si nezaspívá, protože ta muzika je podstatně složitější. Ale CDčko nám podstatně, ale podstatně tady. Od toho, kdo bude křtít, se očekává, že nejen buchne šampus, ale řekne něco moudrého a popřeje souboru nebo tomu projektu. Já jsem říkal, že si s náma nezahraješ, protože že bychom tě taky přizvali, ale že ta naše muzika je podstatně složitější než taková mladácká, a že až za dva roky. Já to prvně buchnu a potom řeknu. CDček vážili. Já doufám, že si takovýhle věci budete vážit a budete si je stahovat a tak, že ti chlapi to potřebují, oni potřebují z ničeho žít, že? To... Já už mě vydělal, proto jezdím do Bužovic. Takže já bych si s dovolením dovolil polejt. CDčkových zůstane aspoň tak dlouho, jak ty první desky, co nahrál Roman. Jak dlouho už je posloucháme? 30 let? 30 let? 40 let. Takže hodně štěstí. Přípítek vám musím říct s tímhle tím CDčkem. My jsme jeli s Romanem na Slovensko domlouvat slovenskou šňůru. Řídil jsem já a nějak jsme spěchali do Trenčína. Já jsem nějak překročil trošku rychlost. Jel jsem asi 106, 50. A oni mě to vyčíslili, Slováci, na 640 euro. Tolik peněz jsme u sebe ani dohromady neměli. Ale hned věděli, kam mě poslat bankomatu, měli ho hned za rohem. Tak já jsem tam zašel. Vybral jsem teda těch 640 a šel jsem za něma zaplatit tu pokutu a říkám, a tady máte CDčko, abyste věděli, od koho vlastně jste vzali takový peníze, protože u nás je to celkem slušná výplata. Jo. A oni říkali, to kdybyste řekli hned, že jste muzikanti, tak jsme se mohli domluvit, takhle jsme se domluvili za 200. A takže já jsem vlastně to CDčko prodal za 420 euro, což je moje nejlíp prodaný CDčko v životě. Takže dva chlapi sedí jako v muzikantí v hospodě a popijí pivo a při tom pivu říká, hele,
ty jsi vydal nový CDčko, ví? No jasně, vydal. Jo, a dobrý, dobrý, výborný. Kolik z toho prodal? Barák, bazén, psa, auto.